My společně otevřeme Boží slovo, Bible, které máme, věřím, ve svých rukách a opět konkrétně v jednom podobenství, které si budeme dnes procházet a bude takovým základem našeho společného rozjímání, uvažování, přemýšlení, takového toho duchovního sycení, které bude i dnešní den. My otevřeme text Evangelium Matouše ve 22. kapitole. Otevřeme tedy Matoušovo evangeliu, 22. kapitolu. A budeme číst těch prvních 14 veršů. A prosím, abychom k zůcty k tomuto čtenému Božímu slovu povstali. Pakliže nám to náš zdravotní stav samozřejmě dovolí. Tedy Matoušovo evangelium, 22. kapitola, čtu ve jménu Páně toto slovo. A Ježíš k ním znovu promluvil v podobenstvích. Království nebes je podobné králi, který vystrojil svatbu svému synu. A poslal své otroky, aby zavolali pozvané na svatbu, ale ty nechtěli přijít. Poslal znovu jiné otroky se slovy, řekněte pozvaným, hle, přichystal jsem svou hostinu, moji bící a krmní dobytek jsou poraženi, všechno je připraveno, přijďte na svatební hostinu. Ale oni nedbali a odešli, jeden na své pole, jiný za svým obchodem. Ostatní se zmocnili jeho otroků, stírali je a zabili. Král se rozněval a poslal svá vojska, zahubil oni vrahy a jejich město vypálil. Potom řekl svým otrokům, svatba je sice připravena, ale pozvaní jí nebyli hodni. Jděte tedy na křižovatky cest a každého, koho naleznete, pozvěte na svatební hostinu. I vyšli ti otroci na cesty a shromáždili všechny, které nalezli, zlé i dobré. A svatební síň se naplnila stolovníky. Když král vstoupil, aby se na stolovníky podíval, spatřil tam člověka, který na sobě neměl svatební šat. I řekl mu, příteli, jak jsi sem vešel bez svatebního roucha? On oněměl. Tehdy řekl král služebníkům, svažte mu nohy a ruce a vyhoďte ho do nejzazší temnoty. Tam bude pláč a skřípění zubů. Neboť je mnoho pozvaných, ale málo vybraných. Tolik řečení Božího slova. Můžete se posadit. Jestli si vzpomínáte, tak předchozí neděli jsme četli dost podobné podobenství. A dá se říct, že to je možná takový paralela, nebo dost podobná, někteří říkají, že to je vlastně jenom to samé, akorát doplněné. Ale věřím, Bůh skrze Ducha Svatého nedělá chyby, ale naopak dost podobné je to podobenství tomu předešlému. Jestli si vzpomínáte, když jsme také mluvili o nějaké hostině, pochopitelně byl v tom rozdíl, tady to je svatba, můžeme říct větší, důležitější událost minule, co jsme četli podobenství, tak byla pouze nějaká hostina večeře. A minule jsme si taky poukázali, že hosté odmítli přijít na toto pozvání na tu večeři. A jestli si vzpomínáte, tam ty výmluvy byly, jeden koupil pole, musel se na ní podívat, druhý vlastně koupil 5 volů, tak musel je vyzkoušet a další se oženil. Takové malicherné výmluvy. A už minule, jestli si vzpomínáte, jsme si ukázali, že když Bůh volá do Božího království, tak je o tom, že by nic nemělo stát mezi tebou a Bohem, že jestliže je něco, co ti stojí mezi následováním a stoupením do Božího království, tak je to právě přesně to, co miluješ víc než Pána Boha, víc než Pána Ježíše Krista. A vidíme, že s příchodem nebo vstupem do Božího království přichází konflikty. A jestli si vzpomínáte, tak i ty podobenství jsou přesně tak, že najednou ten začátek je v tom, že my nebyli jsme těmi, kteří hledali Boha, ale Bůh hledal nás jako ty ztracené ovce. Je to úžasné. Potom jsme byli těmi, kteří pakliže jsme objevili ten poklad Božího království, krále, tak z těch podobenství bylo jasné, že tam přicházela radost, jako ta hospodinka, která našla tu minci, jako ten pastýř, který našel tu ovci a radoval se spolu s těmi ostatními. Ale přeci jenom, když
do Božího království bychom řekli krásná vydlážděná cesta, přeci jenom do vstupu Božího království přicházejí konflikty, napětí. Že to není tak, jako blahoslavený ten, který je pozván na Boží král, do Božího království, na tu svatbu Beránko. Protože pochopitelně člověk je v tom konfliktu. Protože najednou něco mezi tebou a tím odezdáním se, něco mezi vstupem do Božího království, něco stojí. Kdy člověk najednou v té otázce zjistí, že není to především hledání Božího království na prvním místě a to ostatní vám přidá, ale častokrát člověk hledá pouze to své vlastní království. A častokrát se pouze zabydlí moc dobře tady na zemi a chce pouze blahobyt tady na zemi a něco mu v tom brání. Už minule jsme si ukázali, že na to, že nejdřív je tady odměna, pojď přijít na tu hostinu, na tu večeři a až potom bude ta práce. Tedy my můžeme říct na vlastní spáse, na spasení, na záchraně, na vysvobození z hříchu, nikdo z nás jsme nepracoval. Ale jestliže jsme skrze víru přijali Pána Ježíše Krista a Bůh nám změnil naše srdce, tak jestliže milujeme Boha Otce, Pána Ježíše Krista, jestli jsme vedení Duchem Svatým, tak právě na základě lásky pak činíme, konáme, přinášíme to dobré ovoce, které je na Boží slávu. Až pak, když jsme proměňováni takto a jsme proměněni, pak samozřejmě uvádíme ve skutek své spasení, svou záchranu, ne obráceně. A jak jsme si už minule řekli, a já to budu neustále opakovat, podobenství, které Pán Ježíš říkal, lépe připodobňují a přitahují a ukazují nám to fungování, ty principy Božího království. A víte, přesto, že mnozí slyšeli, přesto, a když tomu rozuměli, chápali, co to znamená rozsevat semeno, nebo když pastýř naleze ovečku a tak dále, my tam čteme, že ten hlubší smysl jim zůstával skryt, neodhalen. A dnes jsme tedy četli, že království nebes je podobné králi, opět podobenství, království nebes je podobné králi, který vystrojil svatbu svému synu. Četli jsme tedy o jednom králi a víte, pro nás demokracie máme prezidenta, možná je to trošku rozdílné myšlení a možná v Anglii ví, co to je, když mají královnu nebo jiné země. Najednou strojí svému synu svatbu. A byli pozvaní hosté, ale tyto pozvaní hosté nechtěli přijít, tak jsme to četli, odmítli, byli naprosto lhostejní tomuto pozvání. A tímto odmítavým postojem můžeme říct, naprosto uráží samotného krále. Nevím, jestli kdyby vy jste dostali pozvánku na audienci třeba našemu prezidentu nebo někomu výše postavenému, jestli by si člověk řekl, mám něco důležitějšího, to mě nezajímá. Jinými slovy je to pohrnutím samotným králem. A stejně jako v minulém podobenství, jestli si vzpomínáme, také i tady jsme četli, že to nebylo pouze jedno pozvání, ale to bylo dvojité pozvání. Nejdřív oznámení dopředu, jestli sledujeme ten text před sebou, a potom podruhé těm pozvaným ten král poslal opět posly, otroky, a co tam čteme ve čtvrtém verši? Dokonce popisovali těm hostům, co všechno bylo připravené. Hle, přichystal jsem svou hostinu, moji býci, moji, krmný dobytek jsou poražení, všechno je připraveno. Všechno je připraveno. Přijďte na svadební hostinu. Víte, není přesně toto obraz toho, že Bůh, Otec, nebeský Otec, Král, Králů a Pán Pánů vystrojil nebeskou hostinu a připravil to všechno on sám. Můžeme říct tu svatbu Beránkovu. Nakonec my, kdyby se, a známe, věřím, zjevení 19, tam jasně připravila se svatba, hostina Beránkova. Bůh sám jakožto král připravil a vše vykonal on, aby mohl pozvat hosty na připravenou svatbu pro svého syna. A ti, kteří byli první na tuto svatbu pozvání, ty nepřijali, naopak odmítli. A my můžeme říct, že byli to samotní Židé, skrze které Bůh vlastně dal jim proroky. A předem jim ukazoval a říkal, že přijde Mesiáš, přijde výhonek, přijde Kristus. A když osobně Pán Ježíš Kristus přišel do židovského národa, přišel mezi vlastní, ale vlastní ho nepřijali, protože čekali jiného,
podle svých vlastních představ. Ne samozřejmě všichni, ale víme, že většina čekala jiného Krista, jiného vysvoboditele a čekali, že Boží království bude pouze tady na zemi, v tom smyslu, že bude on tím králem, ale to by byl pouze pro časnost a ne pro věčnost. A stejně tak to může být, víte, i dnes ve sborech, na bohoslužbách. A i dnes se lidi podobají svým postojem těmto židům. Přichází se na božímu slovu každou neděli, člověk slyší o Pánu Ježíši Kristu, a je velice možná blízko svými ušima, ale přesto může být člověk velice, velice vzdálen. Jsou pozváni do Božího království, ale člověk zase zůstává v té pozici, kdy Pána Ježíše Krista odmítá. Pouze stačí mi o něm slyšet. My si musíme uvědomit, že toto pozvání, které král prostřednictvím těchto otroků poslal, bylo naprosto zadarmo. A to je i téma dnešního kázání. Zadarmo, ale ne lacině. Toto pozvání bylo zadarmo. A o těch pozvaních se neočekávalo nic. Jenom to, aby přišli. Aby přijali. A jak přijali toto pozvání? Právě tím, že by přišli. Ale oni na tuto hostinu nepřišli. A vidíme tam tu dvojitou reakci. Tak ta první reakce těch pozvaných hostů byla stejná v podstatě, jak jsme si minule ukázali na podobenství, že na to nedbali, na to pozvání. Dvojité pozvání, nedbali na to. Jednoduše jeden odešel na pole a druhý za svým obchodem. Jinými slovy, mám něco tady pozemského, co je větší hodnota pro mě než nějaké Boží království. Než to, co pro mě má Bůh, to, co je jeho vůle. A víte, když se zahledíme do Božího slova, to se dělo a možná se a dnes děje také. Kdy najednou člověk je volán, pojď a následuj Pána Ježíše Krista. Pojď, věř Pánu Ježíši Kristu, ale člověk to ignoruje, věř evangeliu. A dnes člověk neustále říká, víš, ale já mám něco důležitějšího, než zrovna víru, než následování, než zapírání sebe sama. Víte, ale Boží slovo, Matouši 10.37 říká, Pán Ježíš říká, kdo má rád otce nebo matku, a to je to pozemské, někdo může mít, a teď si tam dosaďte, možná podnikání, možná přátelství, možná počítač, telefon a xx věcí, auto, dům, svoji práci, kdo má tyto věci rád víc než mě, není mě hoden. Kdo má rád syna nebo dceru, vlastní dítě, víc než mne, říká Pán Ježíš Kristus, ne kohokoliv, víc než mě, není mě hoden. A tak to řekl jeden učedník Pánu Ježíši Kristu, když s ním mluvil, Matouš 8.21, tam čteme, ten učedník říká, pane, dovol mi nejdříve odejít a pohřbít svého otce. A my neznáme tu úplně tu situaci, ale možná jestli byl zemřelej a potřeboval ho doprovodit na pohřeb, anebo, nebo až odchovám svého otce, tedy až bude starý a pochovám ho, pak tě budu následovat. A Ježíš však řekl, následuj mě. A nech mrtvé, ať pohřbí své mrtvé. Následuj mě, teď je čas následovat. To byla ta první reakce. Mám něco důležitějšího, není čas. A ta druhá reakce byla, že se zmocnili těchto otroků, jestli to vidíme v textu, a vnímejte, to byli otroci ne sami sebou poslaní, ale byli to otroci poslaní králem, v jeho zastoupení. A tyto otroky pak, jsme četli, stírali a zabili je. Toto byla velice odmítavá, můžeme říct silně odmítavá protireakce proti samotnému králi. Jinými slovy, posle své posly a oni je zabijou, odstraní, jako by se nic nedělo. A v té druhé reakci vidíme přesný popis toho, co se vlastně dělo všem prorokům, všem pravým božím služebníkům, které Bůh poslal, aby mluvili boží slovo, aby hlásali, kázali to věrné, pravé boží slovo, aby hlásali o tom, čiňte pokání a věřte evangeliu. Učedníci Pána Ježíše Krista, nejenom proroci, ale učedníci samotného Pána Ježíše Krista z větší části byli usmrceni mučednickou smrti. A proč? Protože nesli Boží slovo, protože se věrně drželi svědectví Pána Ježíše Krista. A právě tyto lidé, pak o nich čteme také ve zjevení, kdy před oltářem jsou duše zabitých pro Boží slovo a pro svědectví, které věrně drželi.
A ti zavolali mocným hlasem, jak dlouho ještě panovníku svatý pravý nebude soudit trestat za naši krev, ti, kdo bydlí na zemi? A každému z nich bylo dáno bílé roucho a bylo jim řečeno, ať odpočinou ještě krátký čas, dokud se nenaplní počet jejich spoluotroků a jejich bratrů, kteří mají být zabíjeni jako oni. A my víme, že mnoho takových služebníků, učedníků položilo své životy a ještě pokládá a ještě bude pokládat pro věrnost Božího slova, následování, hlásání. Otrok, který je poslán ne samým sebou, ale králem, zvěstovat evangelium a je naopak umlčen. Když není možné s ním nesouhlasit, buď se ignoruje, anebo se naprosto umlčí. A to je přesně to, co Židé činili. Stavili pomníky. A ty pomníky svědčily proti ním. A je to právě Boží lid, který dokonce i samotného syna Božího Pána Ježíše Krista, Boží lid odmítl. Bůh dokonce poslal svého syna a i toho zabili. A protože Židé odmítli, tak Bůh dal milost nám pohanům, aby jsme my skrze Pána Ježíše Krista mohli stoupit na tu úzkou cestu. Víte, v tom duchovním obraze my moc dobře víme, že dnes Bůh skrze své slovo posílá své služebníky, aby hlásali, volali, aby volali lidi k Pánu Ježíši Kristu. A vidíme, jaká je ta reakce. Jedni odmítají, druhý pronásledují, ubližují. Možná dnes jsme ještě v zemi, kdy to tak ani není jasný, že se ubližuje, ale možná nějaká ta perzekuce je. Ty mi tady o to nebudeš mluvit. Možná psychické vydírání, nějaké stresy. Víte, ale když posílá Pán Pánu a Král králů, tak je to úžasné. A přesto, když posílá své otroky, posílá ke všem. A opět zdůrazňuji, toto evangelium je hlásáno zadarmo. Ale na stranu druhou Písmo svaté také ukazuje, že této hostině musela předcházet příprava. A ta příprava nebyla vůbec laciná. Byl to totiž to Pán Ježíš Kristus, v tom duchovním obraze teď myslím. Byl to totiž Pán Ježíš Kristus, který právě jeho zástupná oběť, smrt na kříži, krev, která jediná dokázala a dokáže obmít hřích člověka, musela vytéct, aby nám z toho našeho poskrněného šatu mohl být učiněn ten šat a darován ten šat čistý, svatý, bělostný. A my jsme pak četli v 7. verši v tom podobenství o tom, že splanul králův hněv. Když zjistil tu reakci, co činí s těmi otroky, poslanými, že ignorují nebo zabíjejí, poslal svá vojska, ta zahubili, oni vrahy, co odmítli právě toto pozvání. A jak jsme četli, ono město bylo vypleněno. Můžeme říct jinými slovy, králi došla trpělivost a začal soudit v tomto podobenství. Pokud tedy pozvaní samotného krále na svatbu odmítají a odmítají, vlastně pohrdají tou královou dobrotivostí, tím pohostinností, tou láskou, tou péčí, tím zájmem, tou projevenou milostí krále a usmrcí dokonce jeho otroky, tak není nic na místě, než pouze spravedlivý soud. Víte, opět zpětně můžeme říct, že to se i naplnilo na samotném Izraeli. Pakliže známe historii, tak právě Izrael, který odmítl Pána Ježíše Krista, odmítl proroky, který svědčili o Pánu Ježíši Kristu, právě proto v 70. letech Bůh soudil Jeruzalém tím, že si použil jako metlu, jako svůj nástroj právě Tita a římské legie, aby město Jeruzalém vypálili, vyplnili, zničili a aby se naplnilo Boží slovo, že kámen na kameni nezůstane. A nezůstal. A proto je to Boží milost, pakliže my jsme jako pohané pozvaní, když oni zatvrdili srdce, tedy toto pozvání na tuto svatbu, pak jsme četli, že ty pozvání odmítli. Pán poslal jiné otroky k tomu, aby šli, a my jsme tam četli na křižovatky, můžeme říct na ty opuštěná místa, na ty místa mezi těma ploty, jak si vzpomínáte minule, to podobenství, a přivedě. Ať dobré nebo zlé, samozřejmě víme, že nikdo není dobrý, jediný Bůh je dobrý, ale ta myšlenka tam je, jdi tam, kde by si nikdo nečekal,
že tam někdo bude na nějaké křižovatky a přived je, aby se síň naplnila. A síň se naplňuje a naplní. Je to Boží milost, že Bůh do spásy k věčnému životu, k záchraně, k vysvobození od hříchu povolal i nás, pohany. Nás, kteří jsme byli bez zaslíbení, bez Boha na světě. My, můžeme říct zase opět biblicky, my, planá réva, jsme byli naroubováni na tu ušlechtilou a dostalo se nám milosti. A proto je to úžasné, že dnes evangelium je hlásáno zdarma všem a naprosto všem lidem bez rozdílu, jestli je pohan nebo žid nebo řek nebo kdokoliv. Mladý, starý, všude, všem se zvěstuje evangelium, je to úžasné. A my jsme pak četli, že král přicházel na hostinu, přišel se podívat a tam nalezli toho jednoho stolovníka, který na sobě něco neměl. Neměl svadební šat. Víte, toto je velice zvláštní, těžký oddíl písma, který popisuje tu skutečnost, že do Božího království, a můžeme říct na svatbu, se někdo dokázal dostat i přesto, že neměl svadební roucho. Je to velice zvláštní, že? Přemýšleli jste někdy nad tím? Protože my z Janova evangelium víme, zase nenarodili se kdo z vody a z ducha, nemůže ani vejít, ani vidět, ani spatřit Boží království. A najednou tady čteme o člověku, který se dostal do Božího království, na tu svatbu, na tu hostinu. My opět z Božího slova víme, že bílé roucho znamená právě spravedlnost Pána Ježíše Krista. A kdo není tedy oblečen v této Kristově přičtené spravedlnosti, tak nemá podíl na Božím království na věčném životě. To je jednoznačné. A tady jsme četli o tom, že tento člověk chtěl mít podíl na svadební hostině, sedět na té hostině s králem, ale neměl na sobě svadební šat. Jak to? Víte, určitě to nebyl člověk, který by se sám sebe pozval, nebo že by se tam vloupal. Proč? Protože jsme četli, že všichni byli pozvaní. Nebyl tam nikdo, kdo by se sám rozhodl, kdo by dneska řekl, já chci vejít do Božího království. Nikdo z nás, my jsme byli ztraceni ve vinách a hříších, byli jsme jako ovce, jak jsem říkal na začátku, že to Bůh nás našel, když jsme ho nehledali. A byli jsme pozváni, i tento člověk tedy byl pozván. A tito všichni pozvaní určitě také neměli zpočátku, protože víme, kde je hledali, na těch křižovatkách. Tito lidé určitě na sobě, na těch cestách neměli určitě svadební šat. Jinými slovy, nebyli připraveni na svatbu. To znamená, čistě logicky, že byl to sám král, který je pozval, který poslal ty sluhy a který jim také musel určitě se postarat o ty jejich svadební šaty. Jak úžasná paralela právě k té věci, ten duchovní rozměr, kdy práce a spása nezáleží na člověku, že bychom si sami vydobili bílý šat, ale byl nám darován v Kristově spravedlnosti na základě jeho zásluh, jeho oběti. Takže úžasná věc. A pokud tento člověk, který neměl svadební šat, který mu poskytoval, měl poskytnout král, který poskytoval všem těm, kteří přišli z těch cest, to znamená, že tento člověk odmítl tento svadební šat od krále, ale přesto chtěl zůstat a sedět na hostině. Chtěl mít podíl na Božím království. Jinak řečeno, provinil se vůči králi ještě víc, než ti, kteří nepřišli a odmítli jeho pozvání. On si totiž počínal troufale v přítomnosti samotného krále, protože přišel na svadební hostinu neoblečen a ani nepřijal to bílé oblečení, to roucho svadební, co mu král připravil. Tento popis opisuje takové lidi, kteří se jen povrchně identifikují s Božím královstvím, a to tak, sice že vyznávají, že jsou křesťané, a možná častokrát to tak je, člověk může vyznávat, jsem křesťan, a možná patří pouze do církve, ale pouze navenek. A že takových lidí ve sborech je, žel. Člověk si může říkat křesťan, může být členem sboru, může být člen církve, ale přitom může pohrdat šatem spravedlnosti, který je možné obdržet pouze v Pánu Ježíši Kristu. Člověk naopak přesně, jestli stojí v této pozici, pak pohrdá právě tím způsobem, ale snaží se naopak sám dosáhnout té vlastní spravedlnosti. A takový člověk se pochopitelně stydí ukázat tu svoji duchovní chudobu, tak jak jsme apropo dnes četli v blahoslavenství, blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské.
a odmítají ten nejlepší oděv, který nabízí sám král skrze svého syna Pána Ježíše Krista. Takoví lidé se v podstatě provinují proti dobrotě. Odmítají, touží být a stát ve své vlastní spravedlnosti. A to se může stát i nám, křesťanům, že najednou, ale já chci být sám spravedlivý, já chci sám toho dosáhnout. A neuvědomují si, že to je pouze v Pánu Ježíši Kristu. A proto jsme v textu četli, že král si toho všiml. A když se otázal tohoto člověka, který tam stál nepřipraven, neoblečen v tom patřičném oblečení, tento člověk oněměl, protože neměl, co by na to řekl. Neměl žádnou výmluvu pro své jednání, pro nepřipravenost, pro to, co mu scházelo a čem byl odlišný od ostatních, neměl ten šat, který ho naprosto můžeme diskvalifikoval, aby mohl být účasten a pokračovat v té radosti, v tom slavení a zůstávat, setrvat na této svatbě, na této hostině. A proto byl svázán, jak jsme četli, a byl vyhozen do nejzaší tmy. A vnímejte, Bůh je světlo a není v něm žádná temnota. Jinými slovy, byl co nejdál od tohoto krále. V tomto podobenství můžeme říct, byl vyvržen ven. A my jsme četli, kde bude pláč a skřípění zubů. 13. verš. A toto je popis neutišitelného utrpení, bolesti, zármutku, trvalého soužení. A víte, Pán Ježíš Kristus, když si přečteme dva texty, já bych je chtěl přečíst, právě Pán Ježíš Kristus často vykresloval peklo, víc možná než kdo jindy v Božím slově, tak vykresloval právě těmito popisky. Matouš, 13. kapitola od 41. verše, tam čteme, syn člověka pošle své anděli a seberou z jeho království všechna pohoršení a ti, kdo činí nepravost a hodí je do ohnivé pece a tam bude pláč a skřípění zubů. A také Matouš 13, 49 až 50, tak tomu bude při skonání věku. Vyjdou andělé, oddělí zlé z prostředka spravedlivých a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Něco, co bude trvat věčně. Víte, to je nerozumné, když si člověk řekne, já chci do pekla, tam bude teplo, tam budeme hrát karty a tak dále. Vůbec si lidé neuvědomují a zahrávají si s něčím, co ani si nedokážeme představit. A proto, jestliže, víte, jsme byli osvobozeni, vysvobozeni z moci ďábla, z té široké cesty, směřující do pekla, skrze milost Pánu Ježíši Kristu, bylo nám to dáno zadarmo, ale ne lacině. Bylo zaplaceno. Proto víte, že ze svého marného způsobu života, zděděného po otcích, jste byli vykoupeni ne pomíjejícími věcmi, stříbrem nebo zlatem, nýbrž drahou krví Krista, jako beránka bez vady a bez poskvrny. Tedy Boží království, můžeme říct, nebo ta pozvánka nic nestojí a zvěstuje se všude. Ale proto, abychom mohli do ní vstoupit, stálo to život. Život Božího syna, Pána Ježíše Krista. My jsme voláni také, víte co, nic nestojí, za nic nestojí, ale ono to stálo mnoho, i když je to nabízeno zadarmo a přesto je to odmítáno. A my jsme povoláni potom samozřejmě následování, ale ne ve snaze o dosažení vlastní spravedlnosti, ale o zůstávání v té spravedlnosti, která je nám přičná v Pánu Ježíši Kristu. A tak jsme v závěru četli dnešního oddílu, neboť je mnoho pozvaných, povolaných, ale málo vybraných, málo vyvolených. Ano, víte, pozvaných Bohem do Božího království je mnoho. A mnoho lidem je zvěstováno dnes a denně evangelium, to pravé evangelium, protože i falešné evangelium a zvěstují se falešní Kristové, tak to čteme v Božím slově. A lidé to rádi slyší, když vlastně říkají, pojď ke Kristu, nic se to nestojí, zůstaneš tak, jako jsi a tak dále. A máš věčný život. Zkus to s Kristem jako s kamarádem. Žádné ozapírání sebe sama. A takový Kristus se zvěstuje a to je falešný. Následování také něco stojí. Proto je to sice zadarmo, ale ne lacině. A Bůh, věřím, má dnes také služebníky, který věrně zvěstují evangelium. Ale přesto je málo vybraných, málo vyvolených. Lidé odmítají, lidé nechtějí slyšet o svém hříchu. Lidé nechtějí slyšet o tom, že jsou nemocní, že nemají naději, že vlastně spravedlnost je jako cár krvavých špinavých hadrů.
že potřebují mít spravedlnost Pánu Ježíši Kristu. A častokrát se spoléhá člověk na to vlastní. Já až přijdu před Boha, tak já mu řeknu, já jsem nekradl, já jsem nedělal tohle. Víte, ale člověk přesně tak oněmí. Oněmí, nebude mít žádnou výmluvu, protože Boží slovo je velice jasné v těchto věcech. A proto je mnoho pozvaných, mnoho povolaných, ale málo vyvolených. A přestože, jak jsem řekl, evangelium je a bude hlásáno zadarmo, přesto všechno, aby nám mohl být dát ten šat, ten bílý šat, musel Bůh poslat svého syna, abychom v něm, opět říkám, měli tu připočtenou spravedlnost. Proto to není laciným pozváním, je to zadarmo, ale je draze vykoupený. A proto, víte, pokud je čas, a my víme, že ten čas se přibližuje, kdy ten, kdo nebude nalezen v tom bílém šatě, bude také vyhnán do té temnoty, do toho místa, kde bude pláč a skřípění zubů. A tak vnímejme, ještě dokud je čas milosti, následujme. Směřujme ty kroky tam, kam Pán chce, aby jsme byli nalezeni v té Boží, ne naší spravedlnosti, ale té v Kristově spravedlnosti. Aby jsme byli nalezeni v té milosti, v uvědomění si, že to je On, který nás očistil, ospravedlnil, odpustil nám naše hříchy a že bylo draze zaplaceno za to, aby jsme my mohli mít podíl věčného života, aby jsme mohli vstoupit do Božího království, aby jsme měli to roucho, které ne my sami nás kvalifikuje, ale to naše, to přičtené v Kristu nás kvalifikuje, aby jsme byli a měli podíl na věčném Božím království. A nám Pán požehná, aby jsme žili ty svaté, čisté životy v uvědomění si, že to není, jsme my, že to není naše snaha, ale všechno to bylo v Kristu. A proto my dnes žijeme v té poslušnosti, v následování, protože ano, zadarmo, ale ne lacině. Ať nás Pán požehná. Amen.